9 hodin 6 minuty, dobré dopoledne, hostem je koránistka a spisovatelka Nina Špitálníková. Dobrý den. Dobré ráno a všecko nejlepší k 62. narozeninám. To přejete komu? Děkuju. <laughs> Děkuju pěkně. Řeknu pro posluchače, kteří třeba o vás ještě neslyšeli, i když pochybuju, že jste studovala v severokorejském Pyongyangu. První ze svých dvou studijních pobytů jste absolvovala za vlády Kim Jong-ilá. Mm -hmm. Sepletu totiž. A po druhé jste v Severní Koreji byla v době, kdy tam vládnul jeho nejmladší syn Kim jong un a vytvářela jste vlastně pro nás takový unikátní vhled za něco, čemu se snad nedá ani říct železná opona, ta je ještě méně proniknutelná než tady u nás někdejší železná opona. Napsala jste knížku už několikátou, druhou mm -hmm. pořadí, tentokrát se jmenuje Mezi dvěma Kimy a radioservis vydavatelství Českého rozhlasu z ní vytvořil také ještě audioknihu, která je ke koupení na radiotéce a tu audioknihu namluvila nebo načetla, načetla Barbara Goldmanová. Ptal se vás někdy na to, jestli náhodou nejste špionka? Kdo? Někdo. <laughs> jo, určitě. Ono, uh, ono, já bych to vás trošičku opravila, tam mezi dvěma kýmy je, je moje první kniha. Uh, a druhá tam ta kniha, kniha rozhovorů? Byla, uh, ta je druhá, ta byla, ta byla až později. A vlastně tady ta první kniha mezi dvěma kymy, uh, jsem se rozhodla, že to zpracuju, protože uh, se vlastně nikomu moc nepodařilo tam být za obou režimu a mi to přišlo tak, jako hezký si to sama pro sebe sepsat. A to, jestli jsem špionka, tak na to se ptalo pár lidí přímo, pár lidí nepřímo, uh, Například z rovna teď řeším už po té víze do Ameriky, kdy jsem Estu nedostala a teď mě čeká pohovor na ambasádě, takže je to... Jako na americké ambasádě. Na americké ambasádě, takže je to pořád tak jako nevyřečená otázka, nejsem špion, jako, <laughs> jako, jako i mal, no, to, jako, kdybych vám za nikdy neřeknu. Ale tam byl vlastně problém, že oni tam z východu nebo ze západu vlastně nepouštěli studentky ani studenty, takže já jsem byla vlastně první studentkou ještě s mojí kolegyní, kterou tam pustili a nestalo se vlastně nikdy, že by tam někoho pustili dvakrát a mě tam pustili i o rok později. Ale já si myslím, že to nebylo úplně tím, že bych byla unikátní, ale že po tom prvním pobytu už tam nikdy po druhé nikdo nehlásil, takže možná tam <laughs> pustili díky tomu, že prostě řekli, ty jo, tak ty se asi holce líbilo a jediná, která požádala dvakrát. A na severokorejskou ambasádu tady v České republiky republice někdy musíte jít? Ne, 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 já jsem tam byla vlastně dvakrát v životě, když jsem řešila... Tam býval, nebo je tam pořád ten strýc Kim Jong-una? Uh, ano, byl, myslím si, že tam je pořád. Já jsem, když tam byl ještě předchozí velvyslanec, tak jsem tam byla dvakrát kvůli výzum. A pak tam nastoupil tady ten uh, street a ono dle legendy měl být mrtvý, protože se tradovalo, že Kim Jong-il ho měl utopit v, baz, nebo v rybníce. A já vlastně... Uh, a on když... nám vyplaval tady, No a právě mě, když něco zajímá, tak se ptám, takže jsem na tu ambasádu napsala s přímým dotazem, jestli, co si o té legendě myslí a jestli je to opravdu on, že má být jako dle, dle, dle vlastně nějakých spisů mrtvý a od té doby jsem s ambasádou přerušila veškeré kontakty a odpovědi jsem se nedostala, takže nejsem v kontaktu s ambasádou. Držím tady v ruce vaši tedy první knihu mm -hmm. mezi dvěma kymy a chtěl jsem vám říct, a už jsem nám to řekl při písničce, že ta kniha je vynikající, ale že co mě úplně dostalo a uzemnilo, tak to je ten výkladový slovník, který tam je. Já mám strašně ráda poznámky pod čarou a hlavně uh, on je to psaný formou cestopisu. Uh, někteří si všimli, že tam není konec, protože já jsem to psala těhotná v těhotenství, když mě opustil partner, takže jsem to úplně jako nenáviděla. A ke konci, uh, když jsem to napsala, tak jsem to dopisovala s malým novorozencem a už jsem nemohla, takže jsem tam pak dala historickou část a výkladovní slovník. A právě jak jsem studovala koreanistiku a není historii, tak uh, mi připadá, nebo připadalo pro mě nejdůležitější tam dát co nejvíc rálí a fakt, aby si lidi z toho odnesli něco jiného než to, jak jsme, co jsme tam jedli a co jsme tam dělali. Tady jsou věci, které ani člověk mého věku nikdy neslyšel, co to je. Ideologie čučche, to tam je povinné? Uh, to je povinné, to je taková jako rizí severokorejská ideologie a tam je strašně zajímavý fakt, že to vzniklo díky západu, protože uh, Kim Il na svém projevu řekl, jako, že vzniká nová ideologie Čuče, ona vůbec nevznikala. A chytli si toho západní média a začali o tom strašně mluvit, hrozně hovořit, že něco vzniká. A teď to bylo Kim Il tak trochu jako trapné, takže oslovil uh, vlastně v takdejšího děka na filozofické fakulty, ať teda vytvoří nějakou ideologii, aby prostě fakt něco měli. A tak vlastně, takže Západ tak lehce stvořil severokorejskou ideologii, když to vezmeme hodně nadneseně. No pak, že ten Západ za nic nemůže. No. Vy jste v té Koreji, v Severní Koreji, tedy v Korejské lidově demokratické republice, byla naposledy a před deseti lety, v roce 2012. Pak jsem měla letět v roce 2015, kdy jsem ještě žádala jednou stipendium. To jsem dostala, ale bylo mi to potom odebráno asi dva týdny před odjezdem. Severokorejská strana neřekla důvody, česká strana trošičku z toho dělala problém, páč už byla nota, že vlastně jedu, ale já jsem byla trošku ráda, protože já jsem začala dělat rozhovory se severokorejskými úprchlíky už v roce 2014. Takže pokud by se to tam profláklo, což se pro fláklo v té době, kdybych bych tam reálně byla, tak bych mohla být odsouzená za špionáž a to by nebylo no. dobrý, to by nebylo dobrý. Takže máte utrum. Takže mám vlastně od, od té doby mám ban, takže první rozhovor byl i v roce 2015, že já jsem do té doby nedávala rozhovory do médií, protože jsem si to chtěla udržet i nějakým způsobem zpracovat a chtěla jsem tam jet znovu, ale v momentě, kdy jsem věděla, že už znovu jet nemůžu, tak už mi to přišlo zase naopak potřebné o tom mluvit. Ten, kdo slyší Korejská lidově demokratická republika nebo Severní Korea, tak si představí takové ty televizní záběry. Z chodu okolností teď tady na ČT24 jsem viděl jeden a z pravidla toho, tam jsou rakety mm -hmm. a pak je střecha někde je korejský vůdce. Mm -hmm. To je asi tak jako maximum, co část populace ví. Když jste dělala rozhovory s těmi uprchlíky a když to někde avizovali, tak jsem si říkal, že to pravděpodobně budou takový ti chudí lidé, kteří opravdu tam nemůžou vůbec nic, ale opak je naprostou pravdou. Ty chudí se tam odsud nedostanou. Uh, ano, ty chudí se tam nedostanou ze Severní Koreji, takže to vlastně je často taková jako desinterpretace severokorejských uprchlíků, že ve většině případů to byly velmi dobře situovaní severokorejci, kteří často tvořili severokorejský režim a ten důvod útěku byl většinou ekonomického rázu a ne demokracie. Oni to neřeknou úplně na plnou pusu, ale když člověk potom dělá dva, tři rozhovory a ptá se na nějaké otázky, tak to z toho často vyplývá. A za mě i ten ekonomický útěk vlastně je v pořádku. Jako, musela jsem se propracovat, že z začátku jsem mi hrozně odsuzovala, nějaké věci hmm. nechápala, byla na ně občas možná přísná nebo v sobě přísná, nevím, jak to pojmenovat, ale pak už jsem mi se snažila pochopit a snad i pochopila a nesoudila. Máte tu zemi ráda? Jo. Já jsem, když jsem tam přišla poprvé, tak ta země je hrozně specifická. A každý, kdo tam byl, taký vlastně nesnáší, ale zároveň jako jí miluje, že vy tam přijedete a najednou vidíte všude tu severokorejskou každodennost toho vůdce, že tam jsou monumentální sochy, každý má odznáček velkého vůdce hmm. na, na té klopě a jste úplně v jiném světě. Takže na, je tam nějaká každodennost? Je tam, každodennost, je tam každodennost, jsou tam stahy, jsou tam, je tam všechno, je tam vlastně všechno, tam je to těžší nalíst, protože pořád to musí mít nějakou uniformu a dostat se trošičku za tu propagandu nebo za za to pozlátko je těžký. Možná se mi to povedlo až když jsem vlastně dělala ty rozhovory po tom, co jsem byla v Severní Koreji, ale ta země je v něčem jako magická. Musím hmm. to takhle říct, má nádhernou přírodu, je vlastně jiná i ta jinak voní. Takže mám třeba Severní Koreu ráda, mám ráda Severokorejce, odsuzuju severokorejskou vládu, že vždycky je dobrý to říct, aby lidi se nemysleli, že jsem hmm. přívržené starý vlaje, někde se psal severokorejskou vlaječkou. Jakou muziku poslouchají mladí severokorejci? A mladí severokorejci poslouchají severokorejský pop jako každý mladí lidé hmm. na tomto světě. To si nenajdu na YouTube. E, nebo někde. Jo, dá se najít, je to nej, nejznámější kapelu, je kapela Morang Bong, je to ženská kapela, kterou si dle legendy nebo legendy sestavil si Kim Jong-un sám podle svých představ a přání a ona byla velmi progresivní nebo je velmi progresivní, protože v Severní Koreji je velmi specifikované, co se smí nosit, co se nesmí nosit a třeba, aby žena měla tílko nebo aby ukázala ramena, je většinou jako větši nepřípustné, a najednou se objevila tady ta kapela, která zpívala severokorejský pop a ty ženy měly kožené šaty a ramínka na ramínka. Takže všichni z toho byli úplně jako nadšení, takže když začaly zpívat, tak lidé vycházeli a přestali pracovat, protože je to taková ta moderní jakoby věc a nebo třeba měli videoklip, to se dá i najít na YouTubeku a najednou z ničeho tam proběhnul Mickey Mouse. Takže najednou tam dají nějaký jako imperialistický prvek a lidi jsou z toho v takovém jako šoku. To je strašný. Je to strašný, ale je to strašně jako, taky to mám něčem ráda, jako, že to poslouchala. To by to bylo domů. strašné i tady, kdyby tady proběh nějakém klipu Mickey Mouse. Jo, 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 ale vlastně ty severokorejce, je to pro ně opravdu jako nový. A když jsem dělala rozhovory, tak jsem měla tam jednu mladou, která vlastně tvořila uh, tu vyšší vrstvu té mladé, uh, byla z vyšší vrstvy byla v loji 20 a ta opravdu řešila jako trendy, ta řešila jako, že chce mít třeba barevný proušek vlasů, ale že to je zakázané, tak tam jsou, tak mi vyprávěla, jak tam kde jsou... Se, promiňte, kde se o tom dozvěděla, že může mít vlasy uh... nabarvené? Z, z, Kromě zdí... toho, že kým si asi pravděpodobně. Barví, nebo nevím, ale z DVDček tam funguje velký trh se zahraničními filmy, které jsou velmi populární. Takže... Fyzijní trh nebo černý ne, trh? Ne, černý trh. Černý trh. Zahraniční filmy, když pokud u vás najde policie, která je na to speciálně připravená, je to speciální jednotka, tak vás vlastně zadrží a můžete mít několik stupňů trestu. A ty tresty jsou od nějaké konfiskace majetku přes problémy v práci až přes až přes popravu. Tam vlastně to není definované, hmm. že to může být vždycky jakoby dané, je to protistátní. A například v tom jednom rozhovoru se tam vyskytla vlastně poprava dítěte, zadržení filmů. Jako rodiče, že drželi filmy, tak popravili celou rodinu. A to byl moment, kdy jsem u těch rozhovorů třeba nevěděla, jestli to anonymizovat nebo ne, protože jsem si to nedokázala ověřit. A potom jsem našla výzkum od Slouhské univerzity, kde se přesně řešily popravy. A tam bylo nejmladšímu v tom výzkumu čtyři roky. A i tam byla klasifikace těch DVDček. Takže vlastně je možné, že se to může za tady to držení stát, ale zase je to pro ně tak strašně jakoby vábivé, je to tajné, všichni to chtějí, takže se to děje. Je v tom severokorejském utemovaném prostředí někde nějaká třeba průrva, kam ta svoboda nebo ten z našeho pohledu normální svět jako proniká? Jako, jsou tam náznaky něčeho, co tady byl kdysi disent? Jo, tak v každém režimu je něco, co je proti režimní. Myslím si, že neexistuje režim, kde by nějaký dissent nebyl. V severní Koreji je taky, ale strašně je těžké definovat, co je ten dissent. Člověk, který uh, přepíše knihu západní, aby se dostala, tak to už je vlastně velká hmm. forma odvahy. A tam je strašně jedna dobrá historka, že Severokorejci chtěli vytvořit nějakou knihu, která by dostala, na Nobelovu cenu a nevěděli, jak na to, takže skoupili 102 knih, i se tomu říká akce 102 knih, nejlepších západních jakoby děl, včetně třeba Harryho Pottera a Murakamiho a opravdu západáci a dali to vlastně svazu literatury, těm nejlepším literátům, ať to naštudují a něco napíšou, ať něco stvoří. A oni, jelikož potřebovali peníze, tak to přepsali a vlastně ty kopie se začaly šířit. Se Severní Koreou, takže tady ta akce potom rychle skončila. Ale může se stát, že v Severní Koreji na Černém trhu najdete přepsaného Harryho Pottera. A to je už forma dizentu, ať je to kvůli paní Zuma, je to obrovská odvaha. Takže záleží, jak se definuje v severní severokorejském pojetí dizent. Jsem překládají třeba expecto patronum. Jo. Yes. <laughs> Chtěl jsem se zeptat, jestli se chodí severokorejci někam bavit, jako jsme zvyklí u nás. Mám na mysli hospody, restaurace, kavárny, diskotéky, divadla a tak dále. Chodí se bavit do hospod severokorejci, hldu, hodně alkoholu, ale zase je to všecko na tom, z jaké vrstvy nebo z jaké kasty jste v Severní Koreji kastovní systém. Takže když chcete jít do divadla, tak pokud jste z nižší kasty, tak se do divadla nikdy nedostanete, páč na to nedostanete propustku, takže všecko je na propustky. Takže pokud budete Vysoce postavený Severokorej, tak můžete mít ženevý zpěv a pokud budete nízko postavený, tak můžete mít maximálně zpěv doma, když vás nikdo neuslyší. A to rozkastování vychází z rodových posloupností, anebo si můžu jako vstup do vyšší kasty koupit? Ne, ne, ne. Kastovní systém vznikl v 56. roce, takže je to hodně dané a je to na základě toho, jestli vaši rodiče, prarodiče, jestli spolupracovali s Japonci během japonské okupace, je to čistě jakoby rodové. Nedá se dostat výš pouze ve třech případech, když to hrozně zjednoduším, pokud někdo bude hořet a bude tam portrét velkého vůdce a vy ho zachráníte a umřete u toho, tak vlastně vaše rodina se dostane o kastu výš. Pokud, pokud budete mluvit s velkým vůdcem více k 20 minut, tak zase na základě toho budete ve vyšší kastě, anebo pokud budete vyfotografováni s velkým vůdcem, tak vlastně budete taky ve vyšší kastě. A ono to je hrozně důležité, protože ta kasta rozhoduje, jestli třeba půjdete na vysokou školu, nebo jestli budete na vojně a vojna pro muže trvá 10 let a pro ženy 6 let, takže je to v obrovský zásah. Tak je pravda, že i ta vojna, její délka se dá uplatit? Dá se uplatit. Dá se. v Severní Koreji se dá uplatit relativně všecko. Nastoupit na vojnu se musí, pokud člověk musí na vojnu, protože u vysokoškoláků se to občas odpustí, ale dá se zkrátit, což je vlastně výhodné, protože ono 10 let být zavřený, za těch deset let se smí jenom dvakrát na propušťák, ne ročně, ale dvakrát za těch 10 let smíte navštívit rodinu. Je to velmi trsný režim, fungují tam z nás. Jako je to, je, to, vlastně nejtěžší období ze života severokorejců, co mi říkají severokorejci při těch rozhovorech. Takže každý rok si myslím, že zkrácený je velmi jakoby dobrý. A za ty vaše pobyty jste nějak vypozorovala, že by se měnilo postavení korejské ženy ve společnosti? Jo, když jsem tam byla poprvé 2020, 2011, tak severokorejská žena nebyla v hospodě jakože to bylo vlastně nepřípustný. Když jsem šla tam o rok později, tak najednou tam ženský přesně s cigárkem s pivíčkem, což bylo Což mě hrozně překvapilo, a bylo to díky tomu, že Kim Jong-un začal tolerovat černý trh. A na černém trhu jsou více ženy, protože mají kratší pracovní dobu, takže mají více peněz. Takže ženy se teď začaly kupovat nějaké postavení. Pořád jsou to šovinisti, pořád tam vládnou muži, ale už ta žena aspoň má nějaké díky tomu práva. A je vlastně hrozně hezké, že v Severní Koreji se dá vykoupit být nezaměstnaný, že tam musí být každý zaměstnaný, ale dá se vykoupit vlastně i tady ta věc. A jak mají teď? víc peněz ženy, tak ženy občas to koupí i svému mužovi, když je hodný. Teda teď si ním srandu, ale jako může to tak být. Paní Rohanová píše, že chce poděkovat paní Špitalníkové za audioknihu. Bylo to pro mě velmi silné, píše, i slzu jsem upustila. Děkuji moc, to je hezký. Budou nějaké další? Budou. Příští rok by měla vít na asi podzim nebo jaro, jak to stihnu napsat. A já právě, když jsem dělala rozhovory, tak mě jeden příběh strašně zaujal, protože to byla uh, mladá žena, která vlastně nechtěla utít ze Severní Koreji, ale rodiče jí to víceméně jako zaplatila, to netušila. A ocetla se v Jižní Koreji a byla to vlastně strašně jako nešťastná a hrozně se odsuzovala a to byl rozhovor, kdy jsem, který mě hrozně jakoby zaujal v tom, že ona mi říkala, že já jsem dělala všecko jako morálně správně, co mi bylo učeno, ale vlastně teď jsem jako ta špatná a musím mít zase nějakou jako masku, takže chci si to přepsat do baletry páč nějaké věci se nedají autorizovat nebo anonymizovat, takže by to nešlo psat jako čistě ty rozhovory kompletně, takže s tím si pohrávám, ale je to extrémně těžký a vlastně každý, kdo napíše knihu, tak já třeba dřív jsem občas byla kritická ke knihám, že jsem si přečetla k knihu a jsem si, jo, to se mi nelíbí, že bych to nikdy ne... To je s tím takový práce, s tou knížkou, že už nikdy nic nekritizuje, když se mi to nelíbí, protože říkám, ale ten člověk to dopsal a to je vlastně základ. Poslyšte, když jsme u té kritiky, nevím, jestli to sformuluju úplně srozumitelně, ale když jste přijížděla do Severní Koreje, tak jste měla nějakou představu, a říkala jste si, tak tohle bych asi nikdy, tohle bych nikdy, to je úplně jako mimo, to je něco šíleného. Nastal potom někdy takový efekt, že jste se do toho vcítila a že jste vlastně to pochopila, že jste chápala, jak to, že v tom ti Korejci můžou žít? A... Tak oni nemají jenom možnost, takže, takže to je jako bod číslo jedna. Já věděl, že se zeptám špatně. Ale co se týče tohohle, tak překvapila jsem já samu sebe v několika věcech, protože já jsem tam byla poprvé, to bylo myslím pět týdnů, vždycky měsíc a měsíc a kousek. A vlastně za těch pět týdnů mě úplně přestalo zajímat třeba zahraniční média, co se děje v zahraničí, to bylo úplně jedno, i když jsem se vždycky hrozně. A mě, mě fakt jako zajímal ten příděl jídla, jestli dostanu příděl jídla a co budu jíst, takže člověk se opravdu budově nějak jakoby smrskne na to úplně nejsnaší, úplně to nejnižší, což je to jídlo. A taky mě překvapilo, já jsem si vždycky myslela o sobě, že jsem strašně jako hrdinka a že prostě bojuju za tu demokracii a lidský práva, a že bych byla přesně jako vůči dyzentu, že bych prostě že byla jakoby protirežimní. No a když mě v Severní Koreji zadrželi na ulici a pak šli vyslíchat, tak jsem byla ten, kdo recitoval básně Kim Chong Ila, aby ukázal, že je prorežimní, aby se z té situace dostal, což rozhodně není hrdinský ani a je to vlastně jako strašný, ale v ten moment mi to přišlo vlastně jediná možnost, jak se z toho dostal. – Tak možná díky téhle poezii si dnes můžeme takhle povídat. – po, Poezie, ono to nezabralo, jo. <laughs> musím říct, že má recitace, <laughs> kdy jako, došlo, že to není úplně ono, i když teda tu básince uměla. Ale vlastně v ten moment jsem začala, nebo taky přestala nějak jako odsuzovat. Já jsem dřív odsuzovala jakoukoliv spolupráci s režimem, s bývalým jako z Československu, úplně cokoliv, jakože jenom si mrknul na nevím koho, tak už prostě jako si ten špatný a ten zlej a vlastně by si směl stydět. A od tady tý momentu, kdy jsem recitovala básně Kim Chung Ila, k čemu se přiznávám a omlouvám se, tak už, si, už jdu do těch archívů když, a přečtu si opravdu, jakoby, snažím se zjistit, co nejvíc si udělám na někoho názor, protože fakt to není černobílý Úplně se mi chce vás zeptat, jestli si tu Kimovu básničku ještě pamatujete, ale pak by došlo k tomu, že bych vám řekl, abyste Abych... kousek zarecitovala a nevím, jestli to mám udělat. Ona se jmenovala Armdown Kyoshil, což znamená v překladu krásná, jakoby krásná třída. A já se nepamatuju ten text, ale on to napsal Kim Chung Il a napsal to samo otcovi Sovětki a v té básni bylo řečeno něco, že je v té třídě a že ví, že s ním ten otec nemůže být, protože buduje a objíždí tu zemi, ale že on tam vlastně je kvůli němu a bylo to taky jako dojemný a my jsme se to museli naučit v rámci výuky v Severní Koreji, která byla hodně drilová a já jsem byla tak strašně šťastná, že jsem si ji naučila, že jsem to říkala, tak, teď to tam šoupnou a severokorejci řeknou, můžeš jít, je to v pohodě. Nestalo se tak a pokud na mě někdy vyleze v severní Koreji nebo ze severní Koreje spis, tak radši to říkám dopředu, že ano, recitovala jsem básně. Tak děkujeme alespoň za výklad básně. <laughs> Jak už jsme říkali, ta knížka je zajímavá i tím, že má ten výkladový slovník. Já bych vás poprosil ještě o vysvětlení. Tady je stadion, mě by se chtělo přečíst Mayday, mm -hmm. Ale on je to Mayday. Už to, to... říkám já tomu taky říkám. Ono to je nebo já korejský tomu... je to co? Uh, ono to je, uh, tady, ten stadion, byl vlastně postavený k, uh, k tomu, aby tam mohli se cvičit Arirank uh, Arirank je taková ta severokorejská Spartakiáda. A oni potřebovali, aby to vlastně bylo jako monumentální, takže se postavil tady ten stadion. Na tom stadionu si myslím, že byly i ty, jak jsme se bavili v 89. Tam byl festival mládeže. Takže ten se taky konal na tomto, na tomto stadionu. festival mládeže. Myslám, ano, ano, takže spousta lidí mi píše, že tam byly právě v Severní Koreji v 89. v rámci tady té, tady té akce. A ono, Arirang bylo já mám takovou zkušenost, my jsme vydali kousek od toho, od toho, stadionu, takže kousek od Arirangu, protože Arirang si hrál pouze, v, pouze v srpnu v Severní Koreji, pouze v létě. A každý den se, jsme byli na těch kolejích a najednou prostě nás budilo o půlnoci obrovský ohňostroje a potom najednou lidi šli pěšky, protože je, prostě chodili pěšky, takže vždycky byl strašné jako hluk. Já jsem říkal, našla tam pak jsem konečně se bavit, severokorejci, takže to bylo dobrý. A když jsem na tom byla, na tom Arirangu, tak tak to bylo pro mě hrozně zajímavý, protože na jednu stranu to bylo geniální. Nešlo tomu nic vytknout, na druhou stranu tam cvičili pětiletí děti jako opice, jakože jako že jako nadrilovaný, že to bylo, ta dřina zatím byla onermní, takže ty uh, pocity se tak mísily, jestli vlastně je člověk jako nadšený nebo není. A pak jsem se teda rozhodla, že to je vlastně jako hrozná věc a že už tam nechci podří, že podří už jsem tam jako našla. A pak jsem to řešila s babičkou, že jsme se nějak o tom bavili a ona říkala, ale já jsem to měla strašně ráda dřív, když ještě, když oni jakoby cvičili. A to bylo taková jako úleva z toho režimu. A i když jsem se pak bavila se severokorejcema, tak to pro ně byla fakt čest a vlastně dobrý. Takže nakonec jsem to pak zase přehodnotila na pozitivní. Tady je jeden dotaz, nechci to klasifikovat, ale možná je nezodpověditelný. Myslíte si, že se někdy Jižní a Severní Korea zase spojí? Ne, ne, ne. To si nemyslím, nemyslí si to víceméně nikdo. Uh, ekonomicky by to nešlo, ideologicky no. ty by to nešlo. Takže příběh dvou Němecek? Už to si nemyslím, že přijde a ono je to vidět, když se člověk baví s těma severokorejskými uprchlíkama, kteří žijou v vlastně v Jižní Koreji, tak oni tam jsou hodně diskriminovaní. Už to není takový ten status, seš uprchlík, máme o tebe pečovat, jako to bylo třeba v 90. letech, ale teď je to seš uprchlík, takže seš jako zátěž pro naší ekonomiku a nemáš nám co přinést. Takže severokorejci se často snaží vyprat jako jihokorejci korejci, snaží se přeučit dialekt, že ten dialekt je rozdílný a jsou šikanováni jako vlastně menšina. Takže že nemyslím si, že by se to stalo. A poslyšte ti severokorejci, kteří utečou do Číny, mm -hmm. ti se tam mají podobně špatně? Nebo... Uh, v Severokorejci v Jižní Koreji se mají dobře, když, když to srovnáme s Čínou. Hmm. Pokud severokorejc uteče, tak často jde právě do Číny a tam se stane, že mu dojdou peníze. A když to úplně zase zkrátím, tak v Číně se mají severokorejci velmi špatně, protože kdykoliv může být deportováni vládou do Severní Koreje, páče výměná smlouva. A většina severokorejců potom pracuje třeba v továrnách za velmi otřesných, opravdu otřesných podmínek, aby se dostali nebo aby si na ty na ty falešné doklady. Aby mohli na ten jich. Ženy jsou často prodávány jako otrokyně nebo jako sexuální otrokyně nebo jako manželky, protože v Číně, jak byla politika jednoho dítěte, tak Číňani si nechávali většinou syny a nejenom v té generaci došly manželky. A vlastně severokorejky, severokorejky jsou na trhu vlastně nejlevnější, ono to zní hrozně, ale jsou vlastně nejlevnějšími osobami nebo ženami, takže často jsou vlastně severokorejky naháněny, aby šly do Číny a pak tam skončí jako prostitutky a z toho už se nejde úplně jako vyvázat, takže e, severokorejců v Číně je více než v Jižní Koreji, ale ta životní úroveň je bohužel tristní. – Nino Špítálníková, děkujeme vám za vhled, který jste nám na radiožurnálu udělala aspoň částečně do života v Korejské lidově demokratické republice. Ať se vám daří, těšíme se na další vaše díla. Slyšenou. Děkuji moc, hezký den.